Vy jste, pane senátore, před pěti lety v rozhovoru pro server aktuálně CZ přiznal, že v některých věcech nejste liberál, ale a to je přesná citace, strašně tvrdá konzerva. To stále platí? Já konzervy rád otvírám, tak jdeme na to. Já si připadám docela otevřený. <laughs> V říjnu jste denníku N řekl, že jste pro narovnání práv stejnopohlavních párů při uzavírání sňatků, ale že děti byste chránil a nechal úplně stranou. Pak jste ale prohlásil, že zákon umožňující adopci byste jako prezident nevetoval. Tak jak moc vlastně máte ty názory v téhle věci jako upevněné? Jak, jak moc si za nimi stojíte? Když se podíváte na ten rozhovor, co citujete, tak ten se věnoval obecně Právům všech zranitelných, nejenom LGBTQ komunity, kterou zmiňujete, e, ale také právům dětí, který dostávají dneska e, v, v manželství, která se rozpadla, nebo u rodičů, kteří se rozvedli, e, prochází velmi těžkou zkouškou. A vlastně já mám za to, že to je téma, kterému se musíme věnovat. Pro mě je tohleto pohled, který je velmi důležitý, bez ohledu na to, jak budou uspořádány ty svazky. Já jsem v tom rozhovoru, jak připomínáte, se vyslovil proto, aby stejnopohlavní svazky měly podobná práva nebo měla, měly vyrovnané práva s těmi, co žijí v manželství, ale já bych tomu manželství neříkal. Důvod? Vychází to z mého osobního přesvědčení. Ono by to totiž bylo tak vážným, vážnou změnou, že bychom o ní museli vést poctivou dlouhou debatu a možná, že by to bylo i téma pro referendum. Protože... Pardom, máte pocit, pane senátore, že zrovna o tomhle už nevedeme mnoho let dlouhou debatu? Minimálně od přijetí zákona o registrovaném partnerství se tahle debata vede. Tak vy ve vaší redakci to určitě vedete, ale podívejte se například do parlamentu, tam ten zákon vlastně ještě nebyl schválen. To znamená, je tam předložen, ale ještě, ještě nebyl schválen. A vlastně je to téma, které si myslím, že je hrozně důležité pro mnoho občanů České republiky. Jako prezident, ve chvíli, kdyby ten zákon byl schválen, se vším všudy, tak bych nestál parlamentní většině v cestě. Ale moje osobní přesvědčení je založeno na tom, že manželství je vztahem mezi mužem a ženou, do kterého patří děti. A když, pokud si dobře pamatuju, v té patnáctce otázek jste na otázku, jestli byste uzákonil adopce u stejnopohlavních párů, řekl, že ne. Jako senátor bych hlasoval možná proti. Jako prezident jsem připraven ten zákon nevetovat a podepsat. A, a... Tak to zněla ale ta otázka. Podepsal byste zákon umožňující adopci dětí stejnou. Tak to jsem se párů. spletl. Špatně to jsem už... na to předjímáme to, že byste byl tedy prezidentem. To se s vaší prezidentskou tak děkuju. funkcí. Tady se musím tak jenom pardon, teď si to musím úplně ujasnit. Ta odpověď na tu otázku vás, co by případného prezidenta zní, ano nebo ne? Jako prezident jste, ano. Byste umožnil budu respektovat ústa, pardon, parlamentní většinu. Protože to téma je tak citlivý, že vlastně než dojdeme ke koncenzu, tak to bude chvíli trvat. A já jako prezident bych tomu té dohodě nestál v cestě. Jenom, pardon, řekl jste před chvílí slovo referendum, to znamená, že tohle to je, je téma, u kterého... Vy jste například říkal, ta otázka byla jinak, že bychom manželství říkali úplně všem. Ano, ano. A tam bych řekl klidně, pojďme do referenda. To je příliš vážná otázka. Mhm. Deníku N jste taky tehdy v říjnu řekl, kdybychom připustili, že dáme naroveň manželství a stejno pohlavní svazky, posilujeme tím obavy, že se děti budou schánět na trhu a že se s nimi bude obchodovat. Tak mě zajímá, na jakém trhu by se děti scháněly. Jak, jak jste to myslel? Já jsem odpovídal v době, kdy krátce předtím byla zveřejněna kauza serverem, mám pocit, že to byly novinky, nevím, která mluvila o obchodování s dětmi e, i na našem území pro manžele, kteří hledali způsob, jak získat dítě, protože sami byli vlastně bezdětní. A mě ta kauza vlastně tak zasáhla, že jsi mi tady zmínil. Ale to se týká všech, to se netýká jenom stejnopohlavních párů. Vlastně ta kauza ukazovala, že pro u nás... Pardon, pane senatore, to není úplně pravda. Ta citace, tak jak tady teď zazněla, explicitně jste mluvil o dáme na manželství a stejnopohlavní svazky. Mm -hmm. To se netýkalo jenom manželství heterosexuálních pár. Ale ten rozhovor se týkal i manželů. Tak když to roz, jako dáme do toho rozhovoru, mluvil jsem o situaci dětí. Tak jak se dneska objevují vlastně jak u manželů, kteří hledají dítě a by mohli mít dítě, tak i u těch stejnopohlavních. No a když budu úplně jako individuálně co byste vy řekl svému synovi který by vám oznámil že je homosexuál a že si chce adoptovat děti jak, jak by probíhala rozprava mezi vámi doprovázet někoho blízkého kdo vám vlastně sdělí že chce žít v partnerství ve stejnopohlavním partnerství je strašně těžký úkol a já dobře vím, jak složitá ta situace může být, protože o tom mluvím s celou řadou e, lidí blízkých. Zároveň bych mu řekl, dvakrát přemýšlej před tím, než by si do toho vztahu chtěl přivést dítě, je to přeci jenom velmi složitá situace v dnešní době z hlediska právní například. Takže já bych s ním vedl na to téma dialog, ale já nejsem expert. Já bych ho poslal za odborníky nebo za někým, kdo s tím má zkušenost. No každopádně tahle ta debata, byť už trvá dlouhé roky, jak sám Martin zmiňoval, v nejbližší době nejspíš nepoleví a i na vás jako na prezidentovi by bylo zaujímavý k ní jasný postoj. Vy jste nám tady naznačil, že vlastně pokud by parlamentní většinou prošlo něco, jak byste to nevetoval, že byste to podepsal, jak byste to vysvětloval zase té konzervativní části voličů, ke kterým předpokládám, že se vzhledem k tomu, jak jste popisovali, jak vy sám osobně vnímáte, tuhle problematiku počítáte? Já neznám všechny argumenty, které ještě padnou. O tom zákonu se přeci bude jednat ve výborech, o tom budou jednat expertní skupiny. A my vlastně teď tady děláme trochu účet bezvrchního, že ten zákon bude schválen v nějaké podobě, já ještě nevím v jaké podobě. A na tam, tam bude hodně záležet na detailu, to je první věc. Druhá věc, málo pamatujeme na to, že v naší zemi je ústavou garantovaná ochrana menšin, ale také v ústavě máme garantovanou svobodu svědomí, svobodu náboženského přesvědčení a také svobodu žádné náboženské přesvědčení nemít nebo ho změnit. To je obrovská, to jsou velmi silné principy v naší zemi a já mám za to, že z tohohle pohledu se ta debata také bude vést. Na jedné straně ochrana menšin a na druhé straně ty velké ústavní principy, které jsou součástí našeho právního řádu. Ale a my, já nevím, jenom panom, v jakém pane tom... Senatoře, my, se, my se ale bavíme o v podstatě v určitém jaksi možnosti o blízké budoucnosti, o tom, jak byste některé věci jako případný prezident řešil, protože byste prostě byl určitým článkem legislativního procesu. Na tom není nic, myslím, komplikovaně si představitelného, protože debata se vede, už se vedla i nějakým způsobem e, mezi zákonodárci a vy sám na to máte nějaký názor. To, co je minimálně pro nás, mám pocit zajímavé, že vlastně váš názor, podle toho, co říkáte, by nepřevážil nad krokem toho ústavního činitele, jestli jsem to správně pochopil. Jako ústavní činitel, a já jako velvyslanec jsem byl ústavní činitel, dneska jako senátor jsem ústavní činitel, naprosto respektuju zákony naší země a respektoval bych text, který by prošel parlamentní debatou a stal se zákonem a byl by závazným i pro mě jako pro prezidenta. Ale vy se mě ptáte na to, v jaké podobě ten zákon projde a to já zatím nevím. Já jenom vím, že ty velké principy jako... Svoboda svědomí, svoboda víry, nebo svoboda víru nemít, svoboda proto mít nějaké osobní přesvědčení a ochrana menšin jsou vlastně principy, které se tady musí potkat. V jaké podobě to bude, vlastně já nevím. To by vypadalo, že vím, jak ten zákon bude vypadat. A podle té diskuse... Ta, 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 pardon, pane senátore, ta otázka, ale kterou Daniela položila, ta stála jinak. Jak byste svým konzervativním voličům vysvětloval, že byste se jako prezident Vzdal například, byť mnohdy toho formálního práva vetovat ten zákon, protože přesvědčená sněmovna by vás prostě potom přehlasovala. Že to vypadá z vaší výpovědi, jako kdybyste se momentálně chtěl e, zavděčit všem. Vlastně e, tady konzervativní e, části obyvatel říkám, moje osobní přesvědčení je takovéhle, ale zároveň tady e, nebudu ničemu bránit. A co když to je ještě jinak? V současné době často slyšíme, jak polarizovaná je naše společnost. Jak jsou vyhrocené i nejjednodušší debaty o základních otázkách. A já si nepřeju, abychom se na tak zásadní věci, jako je manželství, jako je vztah mezi lidmi, jako je místo dětí v rodinách, rozhádali natolik, abych jako prezident zapomněl na to, že mám být prezidentem pro všechny. To znamená i pro ty, kteří mě. Nebudou volit a kteří vědí, že jsem konzervativní v některých věcech a kteří mě chtějí respektovat za to, že umím respektovat parlamentní většinu. Máme dneska prezidenta, který nerespektuje parlament. Máme prezidenta, který nerespektuje zákony. Máme prezidenta, který nerespektuje ústavu. A já dopředu říkám, že já si vyslechnu tu debatu a počkám si na tu dohodu, která bude z parlamentu zešla. A jako politika mě budou zajímat ty věci nadále. Milí diváci, jsme moc rádi, že jste si pustili tento rozhovor. Celý je přístupný našim předplatitelům, kterými se můžete stát i vy. Podpořte naši práci a nezávislou žurnalistiku na www.podporujudvtv.cz. Děkujeme.